Čau lidi, v tomto videu bych se rád zmínil o úpravě své akuvrtačky. Je to ten nejlevnější low-end, koupil jsem ji asi za 700 před 3 rokama a vypadá takto. A jím největším problémem bylo to, že k ní byl přibalený nikl metal hydridový akumulátor pouze o kapacitě 1 Ah, což ani omylem nestačí. A za druhý teda se dlouho nabíjí, takže já jsem se rozhodl pro určitý upgrade, když ho teda zapomenu nabít nebo když se vybije uprostřed práce. A sice, že jsem si dozadu vrtačky dal konektor, kterým budu moct připojit externí zdroj. Ukážeme si zapojení, tady jsou vývody z akumulátoru a tady jsem si přidal takto externí zdroj. To jsem použil ten klasický konektor, který má takto jeden pin uprostřed a jeden na kraji. Plus se dává vždycky doprostřed a další věc, kterou jsem přidal, tak je tato Schottkyho dioda, která zajišťuje to, abych z externího zdroje nemohl nabíjet akumulátor, protože to bych tam pak ještě musel dávat ochrany proti přebití a přehřátí a takové věci. Je to v podstatě diodová logika, takže můžu z baterie napájet vrtačku a v případě, že tady připojím vyšší napětí, tak se dioda zavře a vrtačka pojede z externího zdroje. Tady je pak regulátor, na kterém je vypínač a přepínač směru a následně tady motor. Tak a tak to vypadá vrtačka vevnitř. Tady mám svorky pro akumulátor a tady už začíná moje práce, když jsem dal tuto Schottkyho diodu. Jenom bych rád upozornil na to, že má jeden pol vyvedený na chladič a tento chladič je taky pod napětím, takže je problém, že by se mohli spojit, nicméně já jsem to propípával a i když se nedotýkají, tak na obou je plus. Překvapivě, což mi hraje do karet, protože když se dotknu, tak se vůbec nic nezmění v obvodu. Tady pak takto vedou ještě dva dráty, žlutý a černý, do tohoto konektoru, který je zde. Minus je pak spojený. Tak když vytáhnu plusní regulátor, tak na druhé straně je na ně napsané, že je od 7,2 do 24 V, takže to nemusím provozovat jenom na těch 18, na kterých je akumulátor, ale můžu tam dát i výrazně víc a zvládnout by měl 16 A. Motory nejsou příliš citlivé na trochu zvýšené napětí, takže to si myslím, že taky nevadí, takže když budou třeba větší otáčky, tak si tam můžu zvýšit napětí. Takže jdeme si to vyzkoušet.